Takže víte ty lidi, já jsem Pauli, to je další díl našeho gameplay z hry Prison Architect. Takže jsme opět tady a koukám, že co děláme tak, je, že pracujeme tady na tomto vysokém oddělení, kde jsou sami tyhle ty vězni, kteří se chtějí prát. A jak můžete vidět, zrovna jich tady je docela hodně. A tenhle ten přístroj je docela nějaký odolný. OK, já tě pustím ven, tak uvidíš, že to nevyplatí. OK, pojď. Takže pravděpodobně musíme nějak trošičku se podívat, co má kdo za problém. OK, podíváme se třeba na tebe. Co máš za problém? Co máš za problém? Dobře, tady mi to neřekne, tak se musíme podívat teda sem. Tady mi to řekne teda všeobecně, takže. Vy byste chtěli recreation. To zní fair. To jsem teoreticky mohl dopřát. Nějakou trošku recreation tady. Udělám vám tady common room. Nějakou vaši společenskou místnost. Když bojím se, že tam asi moc se společensky chovat nebudete. Každopádně zkusíme. Takhle hezky dvě dveře sem hodíme. Necháme to volně přístupný. OK, to bude common room. Trošku se uklidníte. To znamená, že tady dostanete nějaký free time. No, toho free timeu mají nějak hodně zatím. Protože ještě nemůžou pracovat evidentně. Což je možná něco, co bych měl změnit. Aspoň tady budou jednou pracovat zatím. A což znamená, že musíme... Všechno dáme reschedule. Medium. Kitchen. Tak můžete se učit v kuchyni zatím. Jediné, co budete dělat, tak se budete učit v kuchyni. Budete vařit. No, když jsem se rozhodl, že asi jo. Paráda. Tak doufám, že tam nebude pracovat nikdo, kdo tam nemá co dělat. Já se ještě jednou podívám, jestli to je všechno správně nastavený. Vypadá to, že ano. Já dokonce nám tohleto jako stuff only, tohle taky, aby nevycházeli ven. Protože já je úplně nechci, aby vycházeli ven. A další budovu, kterou teď musím postavit evidentně, tak je... Proč se to nestavíte? OK, budu se postavit tak je nemocnice, protože tyhle ty vězni ty se tady povraždějí. A to velmi brzo. Záchod tady je. OK, evidentně se to nechce načíst. Už se to načetlo, paráda. Tohle to bych měl asi nechat otevřené. A pošlu sem teda jednoho hlídače, aby to trošku pohlídal. A nebo je tady úplně bordel. OK, snažte se to tady, prosím vás, úplně nerozbít a nepozabíjet se úplně všichni. Já vím, že to pro vás bude těžký nepozabíjet se, ale zkuste to. OK, tohle je common room. Udělám svým common room, nevím, jestli to je vůbec dobrý nápad. Protože, jak jsem říkal, ty se tam velmi jednoduše pozabíjej. Uvidíme. Common room. To nechce nic jiného, to je nějaký divný. OK, asi to fakt nechce nic jiného. Jen to trošku vybavím. Ale jo, tak dostanete možnost si zavolat. Ačka, radši to trošku. Má takhle 4 telefony. Nečekejte toho víc. Tady dostanete možnost podívat se na 2 televize. Dobře, na 4, ať se po ně nepobijete. Tak zahrajte si kulečník. Tady můžete diskutovat, jak se pokusíte utíct, nebo já nevím co. Máte diskutovat o žhavé politické věci, mě to je úplně jedno, co tady budete diskutovat. Diskutujte si úplně, co chcete. Je mi to ve skutečnosti úplně ukradený. Takže další taková trošku důležitá budova, kterou tady postavíme. Tentokrát nemusí být tak velká. Ale asi udělám taky tak velkou. Nebo ne úplně tak velkou, udělám ji takhle velkou.
A sem teda hodíme dveře. Pro jistotu, kdyby náhodou tam někdo přišel a měl náladu zabít doktory. Což by nebylo úplně ideální. My teď mají tady jídlo, je to trošku malé, no. Ta jídelna je trošku malá. On to bude určitě ještě dalšího strážce, ještě určitě. Tady to bude trošku hlídat, protože tady je neskutečně moc lidí. A tak by to určitě nešlo. Máte volný čas, máte common room, můžete tam jít. Evidentně tam nechtěj. Je to je celé jejich, nemusí se bát, nikdo jim tady chodit nebude. Evidentně zatím nechtěj. Co je tohleto? Jo, tady roste strom prostě. No okej. Proč sakra ne? Tohle to nebudu nechávat otevřený, no jo, nechám to otevřený. A tam k někdo přijde a tam potom hodím nějakýho hlídače. Paráda, vypadá, že common room se nám tady tvoří. Common room se nám tady tvoří. Tohleto bude tady nějaká ta nemocnice, nebo co to bude. Koupíme další dva doktory, no. Koupíme víc doktorů. Protože tady to bude potřeba mít pořádně zadoktorované. To taky není úplně ideálně udělané. Není to úplně ideální, nevadí. Nevadí. Není potřeba to být, aby to bylo velké. PFPO je také vestit. Doufám, že to bude fungovat tak, jak si přejeme. Výborně. Takže vy máte free time. Vy můžete dělat v podstatě úplně, co chcete. Ano, a taky teda v tom případě musíme připojit ty... Počkat, ne, jak se to připojuje? Připojuje se to... takhle? Ne, obráceně. To jsem v životě nepochopil, proč to musí zrovna... zrovna takhle. Je už něco připojenýho? Ne, to se prostě asi nepřipojí. Takhle se to má připojovat? Dobře, nechápu to, nevadí. Nevadí, uděláme to někdy později. Takže koukáme, tady teda pracujou. Nebo pracujou. Užívají si tady spíš ve skutečnosti. Moment, dobře, dáme sem taky dveře. Abych tam mohl dát nějaké stráže. To je samotný, je tam nenechám určitě, to bych byl úplně šílený. To opravdu teda ne. S takovej šílenec nejsem. Dveře sem dáme. A hned další budova, která mě napadla. Bude tady, hned tady takhle vedle. Není potřeba, aby byla velká. Tohle bude úplně stačit. A bude to. Stačí stav door. Bude to security místnost, kde bude další na telefony a další monitor na CCTV kamery. Aby jsme to tady trošku taky pohlídali. Deployment. Tak. Paráda. Výborně. Takže podíváme se, jestli mají nějaký problémy. Family recreation. Vy se tady chtěli, aby vás někdo navštěvoval, jo? No to je taky neskutečný. Tak asi to tady budu muset taky udělat nějakou takovouhle místnost návštěvní. Tak nad tím přemýšlím. A opravdu taky jenom pro jednoho člověka. Tady vedle uděláme hned další místnost. Vůbec netuším, co tam bude. Ještě tomu ta místnost bude menší. No, ta místnost bude takhle. Nebo bych to mohl udělat tak. To taky ovšem není to, co bych si přál. Teď to je ještě horší. Tohle to asi prostě neuděláme nějak, by to bylo přesně. OK. To se zaseklo, dobrý. Takže každopádně tohle místnost tady uděláme. A tu místnost tady taky uděláme. Uvidíme, na co je využijeme určitě. Oni se budou hodit, ty místnosti. Okay, to jsem nechtěl. Já jsem sem elektřinu chtěl přivejít. V pořádku, podíváme se, jakou hodnotu má naše věznice. Oh můj bože. Strašně vyrostla ta hodnota, protože jsme prodali nějaké práva. Tak to hodně vyrostlo. Tady teda nikdo není, ku podivu.
nějakého důvodu. No tady to je strašně moc lidí tady. Ale všichni jedí, to je v pořádku. Ops. Tady tenhle ten typek se nedá říct. OK. My se můžeme podívat a můžeme... Co víme o těch vězních? Víme o nich něco super, nevypadá to. OK, řekl bych, že třeba tebe si vezmu jako dalšího informátora. OK, a řekl bych, že všechny ty informátory zavoláme. Jenom abychom zjistili, jestli se tady něco děje někde. Nebo jestli je naše věznice aspoň trošičku v pořádku. Ou. Oh. Tenhle ten týpek má být zabit. S tím musíme něco udělat. Sorry, kamo. Ale budeš... Moment, tady už nejde dát. Já jsem ho nechtěl prohledat. Já jsem ho chtěl potrestat navždy. Ok, jo, jasně, vím. Na to musím mít tohle. Permanent punishment. To znamená, že můžeme potrestat v podstatě navždy. Třeba když někoho zabije, tak můžeme říct, no kámo, to máš teda smůlu, v tom případě už prostě nevylezeš ze svojí své cely. Tak krásně to funguje. Ovšem, to musíme vyzkoumat. Mezitím, tohle typka, zabřeme na 24 hodin. Uvidíme, co tady máme dál. Tady máme injekční stříkačku, no tady to stále už prohledáváme. Tak aspoň něco tady najdeme. Co tady máme dál? Tenhle ten týpek. Ten je náš informátor, ale má u sebe mobil. Prohledat. Tenhle týpek prohledat. Tenhle týpek prohledat. O můj bože, tak tohle asi zabijou. To mi trošku nedošlo. Ten bude teď podezřelý jako prase. Ten bude teď slušně podezřelý. No, uvidíme. Ono to je pravda, asi musí být podezřelý, když... Oh, tunel. Když třeba představte si, že se mu svěří. Hej, kamo, našel jsem mobil. A potom najednou přijdou policajti a seberou mu jeho mobil. To je trošku podezřelý, no, to se musí zase nechat. Další tunel. Wow. Co tady kopete? Takže můj informátor, ještě něco zajímavého úplně. Co by mě mělo zajímat? Proč vy nejste tady? Ke mně vy dva. Ok, já myslím, že tebe vás můžu vypustit, ovšem bojím se, že tohle zabijou. Teoreticky. Já na ní nemůžu kliknout? To je špatný. Jseš to ty. Sorry kámo, je to pro tvé dobro. Že tě potrestám. Ano, tohle týpka chtějí zabít všichni. To už jsme se dozvěděli. Dobrý, jinak to není tak strašný. Jenom chtějí všichni zabít toho jednoho týpka. Pro něj vytvoříme taky jednou něco, kde bude moct přežít. Takže, paráda. Tahle ta místnost bude... Co to bude? Visitation. Tady budete moct navštěvovat. To je ty šílený vězně. Paráda. Visitation. Určitě tam hodíme dveře. A tahle ta místnost, ta úplně mrňavá. Jestli tam bez něco dát, uvidíme. To by mohlo být... Co by to tak mohlo být? To bude... To by se tady mohl mít obchod, takhle mrňavej. 4x4. OK, budou tady mít malý obchod. To zní fér, podle mě. Takový mrňavý obchod tady budou mít, kde si budou moct něco koupit. Most to asi nebude. Ale můžete si tady něco nakoupit. Doufám, že si to užijete. Ještě něco tam je potřeba? Ještě stůl. Jak se mám ještě narvat stůl? Musím tady poměnit, ten tady bude. Takhle. Ty půjdeš až sem. A až tohle.
Uvidíme, jak to půjde. No to je strašný, tady také nemůžu nechat. Ok, to nebude shop. Změna plánu. Žádný obchod tady mít nebudete. Kaple 66, to nemám. To je moc malý. Mail, to je moc malý. Malý. Cleaning, cupboard. Dejme tomu, že tady budete mít tohleto a budete tady moc taky pracovat. Paráda. Vy tady možná někde pracujete. Evidentně ne. Nevadí, je to se ještě asi moc blbý. O můj bože, co je tohleto? Tady se asi někdo zbláznil trošku s tím tunelem. O můj bože. A myslím, že bych to měl tady celé prohledat. Ten tunel je teda brutální. Tady to ještě úplně moc nefunguje. Já se podívám, kolik lidí tady může pracovat už. 7. No, snažej se čistě teoreticky. Jo, vám to bude trvat rok, to vám nikdo neotevře, vám musím otevřít ručně. No jo, hromada věcí. Takže doufám, že si to teda užijete, až budete všichni na samotce, až za tyhle ty věci, které tady máte. No, najdeme nějaký další tunel. Typu, že tady u těch typů taky bude hromada věcí. Oh. Tak, paráda. Teď vás můžu pustit. A doktor. Doktor se vrací. Výborně, a tím žádný další velký tunel, nebo spíš žádný tunel. Teď se úspěch, že nemáme žádný tunel. Oh, visitation. Visitation, deployment. Cleaning cupboard. Tak běžte pracovat, hoši. Jen běžte pracovat. OK. To je další místnost, kterou tady máme. A to bude další security. Další security potřebujeme. Ježišmar, office desk, úplně zbytečný. Židli, to není úplně židle. A tohleto. A potom teda to, o co mi tady jde. Tak je tahle ta věc a tahle ta. Paráda. Jo, výborně, to dokonce je napojený. Opravdu žádný tunel? To je mi divný. Třeba ten type, kolik máš peněz? O můj bože, to musíme využít, musíme postavit obchod tady. Tam se někde postavíme obchod. Dejme tomu, že třeba tady dole. Jo, tady dole je ideální místo na obchod. Možná. Děláme pořádný obchod, vy budete kupovat a prodávat. Všechny ty prachy se nám potom vrátěj. Okay. 12, 18. Paráda. Oni tam taky budou pracovat někteří v tom obchodě, takže za to budou dostávat peníze. A potom ty peníze budou utrácet taky v obchodě. Tudíž tohle je ve skutečnosti velmi výhodná věcička. Máme dveře. Paráda. Takže jsme to dokázali shakedown dokončit, trvalo to se celou noc, ale nevadí. Žádný tunel jsme nenašli, nic úplně extra nebezpečného. Kam je, tady se vám docela daří. Tady to není tak strašné s váma. Vy totiž spíte. OK. To bude asi ten problém. Se můžete jít vysprchovat a doufám, že se jej nepřizabijete. Mluvím o tom. A jdou se tady přizabít akorát. Jen do nich. Já jim dám. OK, paráda, pojďme se věnovat trošku zajímavějším věcem. A to je obchod. To jsme ještě neudělali. Takže, objekty. Už jsme začali sice, ale ještě nebyl úplně hotový. Takže musíme sem dát nějaké stoly. Kam budeme dávat všechny ten materiál, který dostaneme. Nebo všechny ty produkty. Tady musíme dát nějaké okénko, odkud se to bude prodávat. A pochopitelně nějaké regály. Ops, dobrý. No to je možná moc blízko, asi moc blízko u sebe. Budeme dávat takhle. Říkám, tohoto bude obří obchod. Tady budete moc nakupovat, tak si to zblázníte všichni. Tak do toho. Ještě musíme sem dát nějaké lidi. Dokonce 12 lidí tady bude pracovat. A my nemáme žádné peníze. OK, dobře. To se mi trošku nepovedlo, jsem o všechno přišel, ovšem. Ovšem, kolik můžu přijmout dalších vězňů?
Můžu přijmout pět nebezpečných. Moment. Pět nebezpečných chci. Chci pět nebezpečných a můžu přijmout sedm nenebezpečných, tudíž 12. 12. Můžu přijmout pět nebezpečných a sedm nebezpečných, nebo středně. Takže pět, to je tohle. Tak je 8 500. To se docela vyplatí. Akorát jsem to nestih. Nevadí. Tady určitě by musel být nějaký týpek, který to bude muset hlídat. To by jinak nešlo. Ne, nic takového. Stuff only. Tam nikdo z vás chodit nebude. A začneme teda s tím. Potřebuji připojit tyhle ty telefony. To se evidentně nepřipojí. Já jsem se zapomněl, jak tohoto funguje. No, prostě... Nevím, jestli to funguje. OK, evidentně to funguje, akorát, že se to předtím neukazovalo. Dobrý. Nějak jsem to udělal. Paráda. Je tady bordel. Ojojojojoj. Dobrý. To zatím netušíme, ale tenhle ten týpek, toho bych prohledal, ten šel okolo. Ten šel okolo. Co máš u sebe? Škoda. Další podezření na tunel tady? To si nemyslím. OK, takže ale každopádně to bude konec dnešního dílu. Já myslím, že pokud se vám video líbilo, dejte určitě like, mě počítejte, já se loučím a tím se příště. Takže zatím.